Ahoj, já jsem Petr Jedáček a tohle je moje minutovka. Nůž. Kávu. Vajíčka. Nejoblíbený tělocvik. Pivo. Zelenou. Dosty. Pavla Nedvěda. 10 minut. Tyjo. Tom Raider. Plus 7. Real Madrid. Samoty. Nikdy úplně všechno. V bráně. Škoda. 8. Je to dobře, doufám. Že to ještě nezdáš. A tady odebírej náš kanál.